Komár je jedním z nejobtížnějších hmyzů, kterého je velmi těžké se zbavit. Veškeré překážky, ať už mechanické nebo repelentní, ho pouze zadrží na omezenou dobu jejich účinnosti, ale nepomohou v jeho trvalém odstranění. Vysoká adaptabilita a odolnost pomáhají komárům přežívat téměř ve všech klimatických podmínkách. Takže jediný způsob, jak se jich trvale zbavit, je dokonalé vyhubení, které zabrání jejich šíření. Mostrap vám nabízí dokonalé řešení v boji proti komárům. Tato revoluční past je určena pro použití ve venkovním prostoru, kde působí přímo proti reprodukčnímu cyklu komáří populace. Víme, že na člověka útočí pouze samičky, které právě pro vývoj svých vajíček potřebují získat proteiny z krve. Během svého 30denního životního cyklu nakladou až 3000 vajíček. Komáři nemigrují. Je prokázáno, že žijí a potravu hledají pouze na jednom místě v okruhu 100 metrů od místa výskytu. Vábnička Mostrap vám garantuje zaručenou působnost na ploše 1000 metrů čtverečních. Vábnička Mostrap vydává signály živých tvorů, pro které mají komáří samičky vyvinuté detektory a které jsou pro ně viditelné do okruhu 30 metrů. Tyto signály jsou pro komáří samičky neodolatelné. Kysličník uhličitý, který vzniká při dýchání, zápach, který vzniká při pocení rozkladem kyseliny mléčné, oktenol, druh alkoholu obsažený ve vydechovaném vzduchu, teplota lidského těla 36 stupňů. A posledním je UV záření o stejné vlnové délce, kterou vyzařuje člověk. Komár, který se k přístroji přiblíží, je s nasávaným vzduchem vtažen do přístroje a ekologicky zlikvidován. Pro maximální efektivitu přístroje Mostrap je vhodné, aby byl v provozu 24 hodin. Náklady na jeho provoz jsou velmi nízké, díky příkonu 25 W. Obsluha přístroje Mostrap je velmi jednoduchá. Vložte kazetu, která má životnost 40 až 50 dní, uzavřete ji krytem, přístroj připojte do zásuvky, stiskněte přepínač a adios, komáři. Existuje také speciální verze přístroje Mostrap použitelná do domácnosti.